Druhá sobota v září je v Sokolově již tradičně vyhrazena pro Den horníků. Letošní, po dvou letech bez omezujících nařízení, se i přes vrtkavé počasí setkala se zájmem, který stoupal s pokračujícími hodinami celodenní akce. Do průvodu letos prvně vyrazili kromě zástupců města, hornického stavu, malí permoníčci i děti z Baníku Sokolov. V čele kráčel tradičně sokolník se sokolem a psem. Samozřejmě, že jsem ráda, že po dvou letech opět je možný hornický průvod, všechno tak, jak je, ale já mám dneska ještě větší radost, protože se ukázalo, že Green Deal není úplně řízený proces a že uhlí není sprosté slovo, že uhlí dává lidem práci, jeho dobývání, všem nám zajišťuje teplo, teplou vodu, díky tomu můžeme svítit a já jsem ráda, že začíná vítězit zdravý rozum a dneska jsme mohli oslavit práci horníků. Před nastoupenými zástupci horníků na pódiu pohovořili zástupci města, Sokolovské uhelné i partnerských měst Švandorf a Saalfeld. Více než kdy jindy se kladl důraz na tradice hornické činnosti v regionu a jejich důležitost především v dnešní době. A vzpomnělo se i na bývalého předsedu dozorčí rady Františka Štěpánka. Ta tradice dobývání nerostů má staleté tradice a je škoda, aby tyto tradice byly přerušovány jakýmkoliv způsobem, ať už z důvodu změn klimatických či jiných. Tato tradice mezi námi zůstane a já jsem rád, že tomu tak je. A věřím vlastně stále v podporu i ve spolupráci s městem Sokolov, že tyto akce budou i nadále pravidelně pokračovat a budou vítat spoustu těžebních měst a účastníků, kteří se dnes schází a věřím, že ta tradice nás bude provázet. Jak už řekla paní starostka, za sebe osobně byl bych rád, kdyby tady na mém místě stál někdo jiný, ale bohužel. Zdař Bůh a užijte si krásný den.
Poděkování patřilo i hornickým spolkům, které se akce zúčastnily. Protože akce Banský Štiavnici je v Mostě den horníků, je na Kladně den horníků. Já jsem hrozně rád, že jste se rozdělili a přijeli jste sem, i když ne všichni mají prapory, protože jeden prapor ve spolku vždycky někam šel. Já vám děkuju a jsem dojatej, že jste se tady objevili. Skutečně. Zdař Bůh. Zároveň předal cenu Lux ex Tenebris, světlo v temnotách, kolegovi docentu Pavlovi Franciskovi, který je ve společnosti pověřen řízením těžebního úseku. Předáno bylo také 16 pamětních plaket Georga Agricoli. Nechybělo ani připnutí pamětních stužek na prapory. Na závěr došlo na tradiční přípitek pivním speciálem a společně zpívanou hornickou hymnu. Kromě bohaté nabídky prodejních stánků, které se rozprostřely po celém centru města, byl připraven rozsáhlý doprovodný program. Na Starém náměstí se vedle historického jarmarku uskutečnil na folkovém pódiu sokolovský dostavník. Ten zahájila kultovní kapela AG Fleck. Ve vstupní hale Městského domu kultury se již po 21. odehrála vernisáž společné výstavy českých a německých fotografů s názvem Setkání přes hranici. Vedle budovy MDK své umění ukázali během street art pódia graffiti umělci. Pro děti byly připraveny workshopy sprejování. Areálu Bohemia přistál v odpoledních hodinách vrtulník armády České republiky jako součást dnes armádou. Během chvíle se obří stroj ocitl v obležení návštěvníků. Armáda letos po třech letech nám poslala i vrtulník, za to jsme strašně rádi. Je vidět, že ty lidi se na to těšili, na ten vrtulník. A pak tady máme nějakou techniku auta, nákladní auta, pak je tady Iveco terénní, který umí detekovat dělostřeleckou, nebo tam, kde je dělostřelectvo, a tak je to taky hezký. No. Ukázka techniky Policie České republiky a Hasičského záchranného sboru za Městským domem kultury přitáhla také značnou pozornost. Děti si mohly nejen osahat vozidla nebo motorky a další mechanizaci, ale také si zasoutěžit o drobné ceny. Tak my obecně jak s hasičema, tak s policií, tak máme ty nejlepší zkušenosti a vždycky, když něco děláme, tak ta spolupráce s nimi je úplně bezvadná. Já bych řekl prostě úplně top a je to třeba vidět i na tom, že my, když máme nějakou velkou akci, tak se jim pomáhám, nebo se jim snažíme zase pomoct tím, že jim řekneme, pojďte si vystavit auta nebo techniku, a funguje to trošku taková náborová akce, protože samozřejmě jak policie, tak hasiči schání lidi a vlastně dneska je to vidět na ulici Pionýrů, protože ta ulice je úplně v podstatě plná lidí, kteří se přišli podívat jak na to, co přivezla policie, tak na to, co přivezli hasiči. V areálu Bohemia se kromě armády prezentovaly rockové skupiny z regionu. Na hlavním pódiu na náměstí budovatelů se představila řada dalších hudebních těles. Lucie Revival, Turbo, Děda Mládek Illegal Band, Doktor PP, Adam Jurica a hlavní hvězdy MiG-21. Závěr dne horníků patřil opulentnímu ohňostroji.